A tak já vím, co si myslíte, že krást se nemá. Jo. Že zlodějům by se měli sekat ruce, že jsou to parchanti. Voko za voko, zub za zub. Jenže víte, jak je to složitá práce? Víte, jak je to náročný? Jo? Nevíte? Tak se koukejte. Všechno se dá ukrásit. Telefon, pin k němu, dokonce i signál Wi-Fi. Dneska se koukneme na aplikace, které zaručí bezpečnost vašeho smartphonu, ale i vás samotných. Lidská představivost nezná mezí. Dvojici kutilů tak napadlo sestrojit si vlastní vzduchem poháněný kanón a speciální projektil, do kterého umístí kamerku GoPro Hero 4. Ten pak vystřelí do vzduchu a průběh letu natočí. Samozřejmě tohle je ta bezpečnější cesta. Pořád se mohli nechat vystřelit z kanonu sami s kamerkou přidělanou na hlavě. Každopádně, jak to dopadlo, to uvidíte v následujícím videu. Vybrané tablety Lenovo mají dokonce i promítačku. Společnost tak přišla se vtipným nápadem udělat speciální bundu, kterou můžete kdykoliv proměnit na promítací plátno. Stačí ji sundat, rozložit a zavěsit třeba na plot. Svoje soukromé kino si tak uděláte kdekoliv. Zajímavé na celém projektu je, že si tuto bundu můžete doopravdy koupit, nicméně její cena dělá zhruba polovinu nového tabletu. Zvykli jste si na práci dotykem a myš vás jenom otravuje? Nebo byste chtěli svůj monitor proměnit v profesionální tablet pro grafiky? V obou případech vám pomůže vychytávka AirBar. Jedná se o malý proužek, který si připevníte ke spodní části monitoru. Tento proužek pak díky senzorům dokáže poznat objekty, kterými se monitoru dotýkáte a hlavně kde se jimi dotýkáte. Do monitoru přitom můžete ťukat čímkoliv, prstem, rukavicí nebo propiskou. Byla temná noc. Potřeboval jsem si nutně stáhnout... No to je nakonec jedno. Domácí připojení mám úplně na prd, ale soused má Wi-Finu. Fantastickou. No tak se k němu připojím, jako nic mu neukradnu. Ubude mu? Neubude. Připevním jenom tenhle zesilovač signálu a pak zdrám domů. Co tady děláte? Nic. Wi-Fi připojení to je dnes nedílná součást každé domácnosti, nejen těch chytrých. Internetové připojení tak můžete sdílet s mobilem, tablety, notebooky, televizí, ale i celou řadou dalšího domácího vybavení, například s chytrými žárovkami. S kým ale svoji Wi-Fi sdílet nechcete, jsou vaši sousedi, tedy většinou, pokud s nimi nemáte opravdu dobré vztahy. V druhém případě mohou vaši špatně zabezpečenou Wi-Fi využívat tajně a upírají vám velkou část jejího výkonu. Pokud jste líní každý týden měnit heslo a chcete mít přehled o tom, co všechno je připojeno k vaší bezdrátové síti, nainstalujte si aplikaci Fink. Celé je to velmi jednoduché. Stačí apku spustit a ona již pozná, kdo je všechno k Wi-Fi připojený. V rámci popisku můžete vidět značku zařízení, jeho typ i IP adresu. A k dispozici je toho ještě více, ale to už využijí jenom odborníci. Fink vám pomůže zjistit, co všechno je připojené k aktuální Wi-Fi. Pokud ale chcete někoho odpojit, musíte sáhnout do nastavení samotného routeru. Sure.
přátelé, není jednoduché si vydělávat na ten chléb náš vezdejší, ale podstatné je, aby to člověk dělal zvesela. Kdo je zvědavý na ty kyslý lidi z kanclu, že jo? Když už člověk jednou krade, tak má koukat, aby kradl s úsměvem, a ne nekradl s úsměvem, jak tomu v mnoha případech je. Dostali jste k Vánocům nový mobil a ten starý je vám najednou k ničemu? Než ho vnutíte babičce, tak zauvažujte nad možností předělat nepotřebný mobil na bezpečnostní kameru. Aplikací, které vám s tím pomohou, je k dispozici spousta. Například Salient Eye pro Android zvládá skvěle detekci pohybu i alarm. Namíříte čočku mobilu na zamčené dveře, zadáte konkrétní e-mail nebo telefon a pak už jen stisknete nepřehlednutelné tlačítko. Každý, kdo vstoupí do dveří, bude přivítán hlasitým zvukem a vyfocen. Série usvědčujících fotek se automaticky ukládá na web a odkaz na jejich stažení vám okamžitě přijde e-mailem nebo SMS-kou. K dispozici je i sekundární aplikace pro dálkové ovládání kamery jiným mobilem, který se hodí zejména, když máte těch bezpečnostních kamer v doma více. Pokud hledáte podobný kousek pro iPhone, zkuste aplikaci ManyThing nebo Presence. Pokud to myslíte s ochranou majetku vážně, tak kombinace starého mobilu a bezplatné aplikace prostě nestačí. Co když přijde zloděj v noci? Telefon ho pravděpodobně ani nezaregistruje a když ano, tak na e-mail dostanete místo důkazního materiálu jen sérii fotek z cyklu 50 odstínů tmy. To IP kamera od Belkinu odhalí díky infrasenzorům i noční nezvané hosty. Navíc díky kvalitní velké čočce nabízí obraz ve vysokém rozlišení. Instalace je jednoduchá a obejde se bez PC. Potřebujete jen kameru, připojení k internetu a chytrý telefon. Aplikace Belkin Netcam je kompatibilní s iPhony i s telefony na bázi Androidu. Jejím prostřednictvím můžete kdykoliv nahlédnout do svého domu či bytu. Třeba proto, abyste si ověřili, že vaše kočka se během těch 8 hodin, co jste byli v práci, skutečně nehnula z místa. Video můžete prostřednictvím aplikace i nahrávat. Kamera zvládá také detekci pohybu a automatické upozornění. A po propojení s chytrými zásuvkami Vimo je těch funkcí ještě mnohem víc. Tohle je ta chvíle, kdy vám končí šichta. Všechny svoje problémy necháte za dveřmi cizího bytu a jdete si do zastavárny pro zaslouženou odměnu. Co to bylo? Tohle. Někdo zamknul. Na dálku. Tak to jsem v prdeli. Dveře jsou tady s námi tisíce let a za celou dobu se nijak výrazně nezměnily. Mají kliku, dají se otvírat, případně je zamknete, aby se do nich nikdo nedostal. Pokud ale ztratíte klíče nebo si je zabouchnete, máte problém. Musíte sehnat někoho s náhradním klíčem nebo zavoláte zámečníka. S chytrým zámkem August tohle odpadá. Dveře totiž otevřete přes mobilní aplikaci, a to i na dálku. Nemusíte tedy čekat, až se partner vrátí z práce, stačí mu jenom zavolat a vysvětlit, co se stalo. Za pár uchechtnutí už jsou dveře zase otevřené. Stejně tak můžete dveře otevírat přátelům, kteří si přišli něco vyzvednout, nebo sousedce, která vám přišla vyvenčit psa. Nemusíte jim dávat svoje klíče, prostě jim v daný okamžik odemknete. A množství využití roste i podle toho, jak se zlepšuje rozvoz sídla nebo nákupů. Pokud tedy překousnete fakt, že byste domů pustili někoho úplně cizího. Vše ale můžete sledovat bezpečnostní kamerkou, o které jsme mluvili před chvílí. No, ne vždycky se to podaří. Po noci strávené plodnou debatou s mými oblíbenými příslušníky vyrazím domů, no, protože dneska prostě... Dneska? Ha, no to je osud, to je štěstí, to je dar z nebes, to je prostě... To je příležitost, která se musí chytnout za pačesy, jak se říká. Ha, já doufám, že v tom bude aspoň pořádně.
Tohle se stalo každému. Nechali jsme doma klíče nebo peněženku. Nebo nám klíče někde vypadly. Nemusí jít nutně o to, že vás chce někdo okrást. Vychytávky jako Stick and Find vám pomohou v tomto případě, ale i celé řadě dalších. Jedná se o speciální nálepku, která má v průměru 4 mm. Tuto nálepku můžete upevnit na klíčenku, peněženku, kabelku, kam vás jenom napadne. Přes speciální aplikaci pak můžete všechny tyto označené předměty vidět na radaru, pokud jsou tedy zrovna v dosahu. Není tak vůbec složité je objevit, když jste je nechali někde ležet a nemůžete je najít, anebo vám prostě vypadly. Stejně tak si v aplikaci můžete nastavit upozornění, kdy vám telefon oznámí, že jste se od daného vybraného předmětu vzdálili až příliš. Tato vzdálenost se přitom dá definovat. Nálepky využijete i na letišti. Aplikace v telefonu vám dá vědět, kdy se váš kufr dostal na pás a jede k vám. Využití je skutečně celá řada a takových nálepek můžete sledovat více jak 10. Některý dny jsou horší než jiný. No a když je nejhůř, tak je dobrý zavolat mámě. Jenže, co se dá dělat, když nemáte kredit, že jo? No, tak si pomůžete trošku. No jo, jenže... Když to je zaheslovaný všechno, ta mládež dneska, to mi je úplně na prd. Pane Vrchní, nemohl bych si cinknout od vás, mamince. Víte, že nejpoužívanější heslo na světě je 1, 2, 3, 4, 5, 6? Že ne? Tak už to víte. A spolehlivě to vědí i hackři. Pokud i vy patříte k uživatelům, kteří u vymýšlení hesla dbají hlavně na jeho snadnou zapamatovatelnost, tak byste si měli nainstalovat správce hesel, například Dashlane. Aplikace nejen, že umí na požádání vygenerovat neprostupná hesla, ona je za vás navíc sama naťuká do příslušné přihlašovací kolonky. Stačí, když si zapamatujete jedno hlavní heslo a o nic dalšího už se nemusíte starat. Dashlane hesla v šifrované podobě synchronizuje na 5 vašich zařízení, včetně PC. A v případě pokusu o prolomení hesla vám pošle varování. Aplikace je ke stažení zdarma a to bez reklam. V nabídce je i profesionální placená verze, která nabízí online zálohu účtu a rozšiřuje možnosti sdílení hesel a jejich synchronizace mezi zařízeními. A pak se dostanete do situace, kdy vás podsvětí začne brát vážně. Získáte si jejich respekt. Je možný, že vám svěří i nějakou vydíračku. To musíte sehnat kompromitující materiál. Dotyčná osoba vám pak výměnou za to, že budete mlčet, poskytne, co budete chtít. Tak se podíváme, co tady má Andrej. No moment. Jsou koblihy, tymo. Zase jeden, co má všechno někde v cloudu. Já se na to. Služby jako Dropbox, OneDrive nebo Google Drive už dost možná používáte. Ostatně v aplikacích už jsme je ukazovali. Využívání cloudového úložiště má celou řadu výhod. Nicméně zmiňované služby můžete bezplatně využívat jen v omezené formě a omezené množství. Pokud vám dojde místo, které je zdarma, musíte začít platit měsíční poplatky. A nebo se vydáte jinou cestou. Uděláte si cloudové úložiště u sebe doma. Pokud se vydáte druhou cestou, nejspíš sáhnete po MyCloud od společnosti Western Digital. To vám umožní automatické zálohování dat či operačního systému, přičemž zaplatíte jenom jednou za samotné zařízení. Přes mobilní aplikaci MyCloud, kterou si nainstalujete do svého mobilu či tabletu, pak máte všechna svá data jako na dlani. A nemusíte řešit, že vám fotky z dovolené zabírají místo v paměti telefonu.
V rámci aplikace lehce nastavíte, aby se všechny fotografie a videa z vašeho telefonu uložila rovnou na disk. A tady k ním máte přístup odkudkoliv. Stačí se jen připojit k internetu. Stejně tak je můžete jednoduše sdílet s ostatními a oni zase mohou svoje soubory sdílet s vámi. Vše je přitom v aplikaci přehledně zobrazeno. A nechybí ani podrobné možnosti nastavení či statistiky aktivity na vašem úložišti. Stejně jednoduše pak můžete zálohovat i data ze svého PC pomocí programu Western Digital Smartware. A pokud už Dropbox nebo jiné cloudové úložiště používáte, můžete jej zapojit do procesu také. MyCloud zvládne spolupracovat i s úložišti třetích stran. Já vím, co si myslíte. Loser, který se potřebuje vybrečet mamince na rameni. Tak to vůbec není. Mama ví totiž nejlíp, jak speněžit tyhle ty krasavce. Alarm. Výborně. Aplikace Kerberus vám umožní nejen lokalizaci ztraceného telefonu na mapě, ale i jeho ovládání na dálku. Můžete ji třeba smazat, zamknout nebo spustit alarm. Stejně tak není problém nastavit, aby mobilní telefon pravidelně dělal fotky. Třeba na nich zachytí zloděje, který vám mobil nechce vrátit. Případně můžete nahrávat zvuky, jestli na nich nezachytíte nějakou stopu. Stejně tak můžete na zamknutou obrazovku nechat vypsat zprávu s telefonním číslem nebo adresou, kam se má telefon zaslat. Možnosti nastavení aplikace jsou téměř špionské. Až má člověk chuť telefon někde nechat a zloděje přes aplikaci potrápit. Výhodou Kerbera je také to, že na rozdíl od ostatních aplikací nevyžaduje za svoje služby pravidelné měsíční poplatky. Tady zaplatíte jednou a pekelný pes vás bude chránit na pořád. Ještě musíme dodat, že jde vlastně o dvě aplikace. Jednu máte ve ztraceném telefonu a druhou v jiném zařízení, odkud se ztraceným telefonem komunikujete. Nejspíš už se vám někdy podařilo ztratit mobil. A když ne přímo vám, tak někomu, koho znáte. Prostě ho někde nechali a už se jim nevrátil. Nebo jim ho prostě někdo ukradl. Děje se to denně. Nicméně, položili jste si někdy otázku, co se s takovým telefonem stane a jak daleko se dostane? Tohle přesně udělali ve společnosti Avast. Vzali 20 mobilních telefonů a prostě je ztratili. 10 v New Yorku a dalších 10 v San Francisku. Ještě předtím do nich nainstalovali několik bezpečnostních aplikací. Ty jim umožnily na dálku sledovat, kde telefon je. A navíc na displeji nechali zobrazit jméno a adresu, kam se má telefon vrátit, když jej někdo najde. Jedná se o standardní funkce, které zvládne skoro každá taková aplikace. Nicméně, v podstatě všechny mobily zmizely a nálezce provedl reset do továrního nastavení. To znamená, že odstranil všechna data, informace i zabezpečení. A nový majitel tak mohl telefon v pohodě používat jako svůj vlastní. Jedna aplikace ale smazání dat přežila a byla schopná podávat zaměstnancům informace o tom, co se s telefonem děje. Dva telefony opustily Spojené státy a jeden z nich dokonce lodí doputoval až do Indie. A kolik se jich nakonec vrátilo do kanceláře společnosti? Celkem to byly 4 mobilní telefony. Popravdě, čekali jsme to horší. Pokud jste tedy právě ztratili svůj 5. mobil, můžete ještě doufat, že se k vám vrátí. Pokud ne, tak vězte, že v tom nejste sami. Údajně se za rok ve světě ztratí na 3 miliony mobilů. Tak jo, no, tak jsem měl blbej den dneska. Ale ono, v téhle době bejt zlodějem, to není nic jednoduchýho. Tady Venca by mohl vyprávět. Že jo, Venco? Pojď si dát maso. Důležitý je, se z toho nepo. Jau, ty vole. Máme tu téma o zabezpečení telefonu, potažmo majetku a skoro bychom zapomněli na to, co je na bezpečnostních opatřeních nejzábavnější. Jejich obcházení. Odemykání složitých zámků, hádání hesel, hledání tajných zásuvek, prostě stará dobrá kasařina. Přesně ta je náplní herní série The Room, která se nedávno rozšířila o 3. díl. Před sebou máte trezor a vaším úkolem je se do něj dostat nenásilnou formou.
Klíčem k úspěchu je splnění řady originálních puzzlů v podobě složitých bezpečnostních mechanismů a hledání stop. Stopou může být otisk prstu, anebo třeba podivně nápadná součástka. Jinými slovy, čeká vás nejeden zásek. Naštěstí tu funguje propracovaný systém nápovědy, který vám řešení nevyzradí, ale jen naznačí. Na konci tak nemáte pocit, že jste při řešení podváděli. Cut the Rope je sakra populární mobilní hříčka a hlavní postavička Om Nom Nom je hodně nažraná příšerka. Všechny úrovně ve hře se totiž točí kolem toho, jak tuhle potvůrku nakrmit, přičemž musíte sekat provazy a řešit logické problémy. Nicméně nyní přichází Cut the Rope Magic a přináší něco zcela nového. Možnost Om Nom Noma přeměnit třeba v rybu nebo ptáka. Možných podob je celkem 5. S rybou se pak můžete ponořit pod hladinu, s ptákem zase vzletnete do oblak. Cílem hry je stále to samé. Om Nom Noma nasytit. Ale tyto změny přináší do známé hry celou řadu oživení. Navíc svoji roli v Cut the Rope Magic má i zlý kouzelník, který se vám snaží všechny sladkosti ukořistit. Hra nabízí stovku úrovní a je to stejná mobilní trvalka jako předchozí díly. Magic je k dispozici na Androidu i iOS, a to zadarmo či za dolar. Máte pocit, že je téma bezpečnosti ohraná písnička? A co kdybyste ji poslouchali skrze sluchátka Jabra Vega? Právě ty může dneska jeden z vás vyhrát. Pokud správně odpovíte na naši otázku, získáte sluchadla, které dokáží odstínit 99% okolního hluku. Navíc mají certifikaci Dolby a kvalitu poslechu ještě zvyšuje speciální hudební aplikace Jabra Sound. A na cože se ptáme tentokrát? Zajímá nás, co dělá tlačítko na jednom ze sluchátek. Za A nedělá vůbec nic? Za B spustí hity Michala Davida, za C vypne nebo zapne při poslech okolí. Otázky, pravidla soutěže a spoustu dalšího hledejte na našem webu. Viděli jste to dnes sami. Zloději jsou v nezáviděníhodné situaci. Mají to opravdu těžké. Proto bych na vás chtěl apelovat. Pomozte jim. Nehezlujte si počítač. Neinstalujte si bezpečnostní aplikace. Prostě, ať to mají jednoduché. Děkuji. Zlodějům zdar. Nazdar. Nazdar. Jedna. Já tě vůbec nevnímám, podle mě. 22.